Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka a dneska si řekneme něco o tom, jak YouTube chtěl přilepšit nebo na, naopak to úplně podělal tvůrcům YouTube. Prosím, pohodlně se usadit, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože začínáme. Mej jméno je Fryer. Jedná se o takovou menší funkci, která je nám všem velice známá a kterou rádi používáme, dámy a pánové. A to je samozřejmě odstranění lajku a dislajku. U některých videí jdou vidět ještě lajky, u některých ale už vůbec nejdou vidět dislajky, respektive dislajky by neměly vidět už u žádného videjka, ale u těch lajků jsem si všiml, že u některých videí jdou vidět a někde nejdou. Je to dobře, není to dobře, toť otázka. Už to probíral mnoho, mnoho youtuberů, takže já se tady jenom k tomu vyjádřím zase z mojí strany, a ať když tak tady máte i mé vyjádření. A jedná se o to, že mě osobně to třeba vůbec nevadí. Kdyby nešli vidět ani lajky, ani dislajky, tak by to bylo asi úplně nejlíp. Každopádně já zrovna tady tuto hodnotu neřeším. Pro mě jsou důležité komentáře. Protože k tomu, aby se video dostalo dál pro co nejvíc lidí, aby se video dokázalo nějak doporučit tím algoritmem YouTube, tak lidem musí psat komentáře. To znamená, lajky, dislajky, OK, je to v pohodě, ale nejdůležitější jsou komentáře. Čím víc komentářů, tím lepší algoritmus pro to video. Takže po tohle videjku všichni napíšete minimálně 10 komentářů, jasný? Ne, samozřejmě stranda. Každopádně, um, je to dobře. Ono, pro ty, co to strašně řeší, že proč mám tolik disliků, proč je, tak pro ně samozřejmě tohle je tohle úplně božský čin. O tom žádná. Ale zase musíte brát prostě v potaz, že ty lajky a dislajky vždycky určovaly, jestli to video je dobré nebo ne. A zrovna u takových tutoriálů nebo návodů k nějakému použití nebo něco, tak tam bych to asi řešil nejvíc, protože dejme tomu, že tutoriál bude mít nějakých 10 minut a vy po těch 10 minutách vlastně nebudete vědět vůbec nic, protože zjistíte, že třeba lajku like to má 11 a dislajku to má skoro 1000, tak je jasné, že tutoriál asi očividně úplně nefunguje a vy jste právě ztratili půl hodinu úplně zbytečně. Tím chci říct je to dobré, ale ne úplně pro všechno. Každopádně, místo aby YouTube vylepšil trošičku rozstřízování videí, kyberšikanu a podobně, tak radši řeší tyhle ty kravinky, které jsou nám absolutně úplně k ničemu, ale tak je to společnost YouTube, je to obrovská společnost, o tom samozřejmě není pochyb a je to jejich rozhodnutí, které jsem zvědavý, jak bude vůbec v následujících letech fungovat a jestli náhodou se nevrátí tady toto zpátky. Ještě by šlo udělat, že by si každý tvůrce toto zvolil sám, jestli chce, aby to šlo vidět nebo nešlo. Toto by byla asi úplně nejlepší varianta, stejně tak i u odběratelů. Vy si dáte buď to viditelné odběratele nebo neviditelné, a tak by to mělo být i u lajku a dislajku, buď to viditelné nebo neviditelné. Nevím, proč to tak neudělali, ale bylo by to tak mnohem lepší. Takže, dámy a pánové, tohle z toho videa bylo všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr pokud jste zde nový a nějaký hezký komentík, aby se tohle video dostalo k co nejvíce dalším lidem, po případě sdílejte tohle, tak je hodně potěží. Já se s vámi v tuto chvíli loučím a budu se na vás těšit opět u dalšího videjka. Hlavně ve zdraví a čus.